lidička, vás vítám u nového videa. A dneska tady máme po strašně dlouhý době, asi po několika měsících, máme tady Phantom Forces. Jo. A vybral jsem si, že to prostě musím natočit po té strašně dlouhé době, abyste měli nějaké ty vzpomínky na mě. A jak můžete vidět, tak tady dávám jeden kill za druhým. A budu tady teďka teda tryhardit. Ty kokos, tak toho jsem si vůbec nevšim. Ten na mě vlítnul. Jo, takže nevadí. Běž. Utíkej, Foreste. Je tu někdo? Ne, tady ne. Myšlej. Je. To bylo krásný. Ježíš. Taková krásná hedouka. Jak na stříbrným podnose. Bez jsem chtěl brečet. Okej, no. Okej, boj. Jaha, tebe jsem chtěl, přesně. Ježišmarja, to byla krása. Okej, okay, přebíj si. Tak. Ježišmarja, on mě zabil fragem. Svatý pštrose. Dělej. Mohli jsme vidět jednoho. Ano. A uvidíme. Je. Yeah. Ježíš, já se trefím vedle. Tak to mě poseru. Je tam. Heavy. Ten měl být můj. No, vyžral. Jsem celý šťastný. Ho! Tak, naše auga. Lidi! Ze začátku to tryhardím. Jinak doufám, že je mi celkem dobře slyšet zvuk. Jeřáb je náš?
což je good. Mrtvej. Aha. Tak to jsem si teda vůbec nevšiml. Já jí spawn. Jeřáb je furt náš? Aha, už to někdo. Té, holoubci, pojďte. Ježíš, dal jsem, střelil jsem ho, zasáhl jsem ho, zasáhl. Jsem viděl, zasáhl. Tak, kdyby si. Tady taky přebí. Všichni mě to tu vyžíraj. Ježíš, Remingtonka, jaká ji nesnaším. Ježíš, tak toho si killnu. Ten bude můj oblíbený. Ježíš, po mě běž. Díkej, Foreste. Foreste, běž. Já už je vidím. Hoho. To je taková svině! Ježiš! Enjoy the Phantom Forces. Phantom Forces. Jo, říkám to dobře už. Phantom Forces. Lidi mě hejtili za to, že říkám Phantom Forces. Se to naučil Phantom Forces. Tak já zabudu tamhle z toho parchanta, vole. Ty co mu dal headu, no? Co se lék? Ještě si praším do mikrofonu. Super. Spawn. Spawn, enjoy. Zkusím se proplížit na jeřábek. Jestli by to šlo. To se nepůjde. Že tamhle vidím. Nazdar. Co mu dal? Tak, vylezeme po žebříčku a hezky si je tam sesne. Jeden pán na holení.
Je, to si zabijem tady myškou. Jo. Takhle se to dá udělat taky. Tak pojď. Vezmi ho. No. Good. Les. Ne. Ježíš, on mě má na mužce. Svatý. Oh yes, dal jsem ho. 2 killy hnedka za sebou, což je dobrý. A jo, dneska uděláme rank. OK. Tak běž. Nahoře už žádný není. Mám takový pocit. Takže by neměl být žádný problém se tam udržet. Mrtvej. Ježiš, těsně vedle. Rank 19 mě zábije. Jo, tady je ten na tom jeřábu. Ty vole, prchej. Ty vole, jedno HP. Jedno HP, lidi. Jedno HP jsem měl. Ježíš, to jsem měl už na mužce, škoda, že jsem nevystřelil, ale mám double kill, takže je dobrý. Dobrý. Oh, tak, oh, to bylo čistý a krásný. Ježíš Maria. Oh. Ježíš, toho jsem chtěl brečet. Jo, victory. Yes, vyhráli jsme. Což je dobré. Tak. Fauna 2 cheese, tak se koukneme, jestli k ní máme nějaký ten zasraný klíč. A je vidět, že asi ne. Tyhle asi taky ne, no. No nevadí, no. Já myslím, že to teda byla jako dobrá hra tohleto. Už jsou ready nějaký? Jo, super. Je moje oblíbená. Ježíš, tak ten jak tam šel. Co?
těsně vedle. Vždyť jsem... Víte co, lidi? Zkusíme si změnit zbraň, jo? Zkusíme... Dragunov. S tím jsem hodně dlouho nehrál. A... já se tak dlouho čekal. Chyba. Chyba. Jsem zaváhal. Jsem se ale... Že se mi to seklo. Wait for me, please. Tak, lidi, to. A, jsme rank 36. Serbu shotgun, Jak nám to jde? Jo, takže... Vylezli jsme sem na planinu. Musíme se nechat zabít. A jak se zabije? OK. Takže lidi, já jsem spokojený. Máme rank 36 a uvidíme se u dalšího videa. Čau!